Já natáčím. To nevadí. Takže. Moje je hezčí. Takový dalmatín to tvoje. Tak to může někam. Vem si to. No, bych už nepošla. Tak neví, já nemám příbor. My to budeme žádný rukama. No jasný, a jak ty vola. Fuj. Prej. Ale... Ale jdi se podívat, jestli to vidíme. Jestli to tam jsme vidět. Já tam nejsem. To jsem si trchla tam. Dobrý, tak to tam budu. Teď si bych podívala, jestli tam jsem já. Běž to tam postavit, Ty vole. Ne, čo jsem říkala. Tak to něčím podepřed, třeba těma obrouskama. A jen potřebuju, tak mi udaj. Jsem tam? Jo. Doufám, že tam budu i já. No, to se naučila ty čokoládě. Ježiš. Já tak se ti dokopal. Když to tam pak nebudu. Tak jo. Takže to tady sežereš. No úplně. To jsi neřekla. Budu muset vytřít. Proč? Jdu se nasrat. Já jsem neměla nasrat. Hej, budu tam taky. Jo. Ty jsi mi otevřela palačinku! No, já jsem se jenom koukala. Ona mi zničila můj výtvor. No, takže když tam je ananas, já jsem měla jako překvapit. Aj, to jenom přijdu a už bombu.